Čau. Já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude mega divný, protože zkusím vařit. Točím to přes iPhone, mám tady recept na notebooku a dneska si zkusím, nebo slíbil jsem Káti, že uvařím svíčkovou. Tak mě napadlo, že by to mohlo být skvělý video, je tady brutální odezva, za to se omlouvám. Ozvina. Ale dneska zkusím udělat svíčkovou, mám tady otevřený recept, mám nakoupený všechny věci, domácí kde lidi, já nebudu, to neumím. Ale mám nakoupený úplně všechny věci, které budu potřebovat. A zkusíme si prostě společně udělat svíčkovou. Což prostě, já nevím, co z toho vznikne. Ale doufám, že z toho vznikne svíčková. První postup, který musím udělat. Špalíček masa osušíme a prošpikujeme nudličkami špeku. Takže na to jdu. Mám tady, nemám samozřejmě svíčkou, protože stála vole 7 kg, ale mám tuhle svině, což absolutně na to nechci šahat. Vepřová panenka s palcem a řetízkem. Jako vůbec nevím, asi to prostě odšmiknu a ten zbytek něco s ním udělám. Já si to, ty vole, nějaký dřevo potřebu. Tady nic není asi, ne? Či kde nějaký, jo, tady jsem slabý debil. Tak jo, já to jdu zkusit udělat, hele jo. Dám si to sem. Já to chvílema jako budu ukazovat, ale teď se do toho potřebuji dostat a potřebuji nůž. A kámo, nůžky jakoby nějakým způsobem nejsou, vemu to tímhle nožíkem. Zlomeným trošku, že jsme se asi dostávali do bytu, nevím. Ale teď je prostě ten kentač, já to musím umejt. Dobrý, odevřeno. Já prostě na to nechci šahat třeba, že jo. Na tyhle věci nikdy nešahal. Já nejsem žádný profesionální kuchař. Hele, jestli vznikne z toho něco, co se dá jíst, tak ti říkám, že to je pokrok, jak debil. Jdu to umejt, je to odevřený, musím to umejt vodou, ať to vypadá dobře. Třeba jako posušku, všechno to ví. Tak, první krok, umejím to. Mám to umytý jak pán, teď z toho musím pokrájet ty hnusy. Takže, tady je ta hnusná svině, jdu to z toho okrájet, což třeba nevím, jak udělám, ale pokusím se z toho odkrájet prostě ty hnusáky, který jakoby nikdo jíst nebude. Já si tu svíčkou stejnem jako bez masa, takže já to neřeším. Ale nepotřebuju ne tuhle. Vřeš, to je stupej nůž. Jedna věc odkrojená. Ty vole, jak se tam dostanu tady pod to? To je odloupnou, fuj, to je odporný. A ten nůž je úplně tupej. Další část pryč. Tohle teď, ty vole, jsem kuchař, kámo. Já jsem si třeba jako někdy udělal třeba bábovku, jo. A třeba mac and cheese, ale prostě, že si hodím challenge. Jedno vole z nejtěžších jídel, to jsem třeba magor. Tak, další část dvoří zlá, ať potřebuji tohle dostat. Kam já řežu proti sobě, to je docela píčovina, co? Asi jsem na to přišel, možná. Já jako nevím, co z toho vznikne hlavně. Vždycky ty vole máma dělá svíčkou prostě hrozně rychle. Já ti říkám, že jí budu dělat třeba 4 hodiny. Ale mám čas. Fakt jako nevím, co z toho vyleze. A hele, už tady nejsou ty hnusáky skoro, už je to docela dobrý. Už to vypadá fakt jako v pohodě. Já vám to pak samozřejmě ukážu jako všechno, ale vůbec jako. Já jsem si řekl, hele, budu tohle streamovat nebo točit? Jako on jsem se rozhodl, že to teda jako natočím. Protože si myslím, že se pobavíte, vole. Z mojí schopností, ty vole, všeho. Klouže mrtka hnusná. A pak to samozřejmě musím nějak prošpikovat, nebo co to je. Tak mám tady jako slaninu na to a já nevím, jak se to dělá. Podle mě tam musím udělat nějaký díry. Pak to musím nějak, vole, vorestovat. Tady se to zmenší celý. Kámo, ten nůž je úplně govnu. Já si vyndám jiný nůž, ten je fakt úplně govnu. Ten prostě absolutně neřeší. Ten by třeba mohl řezat. Ten vypadá líp. Tak si ukaž, frére, řežeš. Jedna báseň, kámo. To je úplně co jiného. No, ten řeže jak pán. No, už něco z toho dělám. Ještě tady jako samozřejmě jsou nějaký ty hnusácký bílý místa, který tam prostě absolutně jako nechci. Říkám ti, já jsem svíčkou nikdy nedělal. A prostě to musí challenge, ty vole, nejtěžší snad jídlo. Co já nevím, jestli je teda nejtěžší, ale myslím si, že jo, ne. Jako svíčková je fakt těžká svině a je hrozně na dlouho. A ne, maso jsem neměl naložený prostě třeba 4 hodiny. Na to není čas. Prostě jsem ho teď koupil a teď vařím. Před třeba 20 minutami jsem koupil, byl jsem se vysrat ještě. Umyl jsem si samozřejmě ruce, nejsem prase. Tak, už se to čistí, už to vypadá líp. To vypadá dobře, ty vole. Skoro všechno bílý je dole, teď už jenom tady ta část a našel jsem si nějaký recept na Kauflandu. Myslím, že mě z toho nebudete hejtit. Prostě recept z Kauflandu mám v píči. Vypadal takovej, že jsem ho jako pochopil. Já to pomeju. Jo, ještě tady jedna část a je to. Tak. Si myslím, že lepší, ne? Takhle to vypadá. Něco z toho udělám. Tak jo, tohle bychom měli. Jdu se podívat na další krok, který nás čeká. Jo, vlastně mi to hnulo, takže já musím otřít tohle. Teď to musím usušit teda. Připravit něco, v čem to udělám. Jo, ještě musím nakrájet zeleninu, ale já bych asi, když jo, asi jo. Tak jo, tohle teď hodím do píči, protože tohle už nepotřebuji. Potřebuji tašku, kam budu dávat ten bordel. Takže jedna věc. Tady to vyhodím všechno. Já si něco vyndám, v čem udělám to maso. Mám pánev, který pak udělám to maso, takže já si ho tam zatím dám. Ať je tady místo, ready, tak. Tohle to pak udělám, teď z tohle umeju a udělat zeleninu. Co když nemám, vole, iPhone X, iPhone 11 Pro, byste měli širokou úhlej a tady GoPro by to asi nebralo tak dobře, protože tady je fakt hnusná ozvěna. A vrhnu se na zeleninu, kámo. Oboje nakrájet na kostičky.
si odkrojím ty věci, co vyhodím. Krajimbule mrkev, kámo. A měla by být na kostičky. Ale já teď dělám kolečka. Tak by to podle mě bylo v pohodě. A sorry za ty zvuky. Tahle by byla, tak teď z toho udělám nějaký věci. To se to pak rozmixuje, tak ono to je ve výsledku jako jedno. Tak napadá. Ne? Bo ne? Ty ve, jestli se to rozmixuje, proč to dělám takhle? IQ 1000, nebo je tam nějaký smysl? Ale přijde mi, že jako když se to bude mixovat, že to je asi zbytečný z toho dělat kostičky, ne? Dobrý, tohle bych měl nakrájený. Co ty, já se podívám, co s tím jenem. Teďkom s tu zeleninu, to už udělám v hrnci, protože tam už budu dávat všechno pak. Takže to udělám v tohle, v tomhle. Já si ji tam schrábnu, protože do toho pak dám všechno úplně. Teď jdu na další mrkev. Tam proč ta trouba bliká? To už by tam asi mohlo taky jít. Čau. Já, to bude dobrý. A to mě ty vyhazuješ? Ano, protože to je moje práce tohle. Teď petržel. Krajím petržel, kámo. Ty je petrželka voní jak sní, teda petržel. Dobře, já si to přehodím do toho druhého hrnce. Petrželka, aky ready? Jak pán? Jdu se podívat na další krok. OK, takže. Teďkonc už pomalu začneme něco dělat, protože teď se jde na maso. Musím ho opepřit a osolit ze všech stran. Takže jde pepř a sůl, kámo. Mám sůl. Takže osolím maso ze všech stran. Nejsme úplně vybavený, jo, tady. Teď ještě opepřím. Ještě tady možná. Kafe. Ten taky budu potřebovat potom. Ten si vyndám, ale potřebuji ten pepř. Jinak nevím nic. Já si budu zeptat, kde je pepř. Tak už máme pepř. Já myslím, že bych nemohl dělat šéf kuchaře. Dělám si prdel. Tak. Teď přidám pepř, ještě z druhé strany. Pak olej a trochu to maso můžu oflambovat. Protože ono se zmenší. Počkej, já jsem ho ještě neto, já jsem úplně čůrák. Tak já ho obalím. Já jsem úplně debil, já jsem to zapomněl prošpikovat. No jasně, já jsem ho zapomněl prošpikovat, ale to vůbec nevadí. Protože on se může dělat tak, že se obalí ve slanině. Já jsem to trošku zapomněl, takže nevadí, takže to uděláme jinak. Já to maso teď už jak ještě je hotový, tak ho ještě obalím ve slanině a mělo by to být v pohodě. Takže vůbec není ničeho bát, zapomněl jsem na jednu věc, ale slanina je pán, nesnáším, takže to rychle obalím jenom. Nemělo by to vůbec ničemu vadit, že to udělám trošku jakoby na přeskáčku. Myslím, že by to mělo být úplně v pohodě. Přijekl, a počkej, když se zabiješ takovou easy, už peču zeleninu. Yes. Myslím, jak pán flambuje, jak zmrt a tady je připravený maso. A pak se to všechno hodí sem a prakticky hotovo, jak pán, ještě teda za 2 hodiny. Nějak se mi to tam povedlo všechno nastrkat. Zeleninu, zalejt to tíma, obalit tohle v té slanině, upečený, dal jsem to do trouby na 160 stupňů, na si 50 minut, pak se na to půjdu podívat, zalejt to možná dřív. A uvidíme, co z toho bude. Ty vole, to bude sračka, jak se uzabít. No tak jdu to podlejt. Takže to vypadá. Ty pičo. Co se stalo s tou kamerou? Jdeme tohle. Zpět. Zpět. Ty vole, to je pán. A za chvilku znova. Tak maso jsem teď nakrájel. A ještě budu dát zpátky a za chvilku to bude hotový. Voní to jak debil. Takže za mě zatím povedená věc. Pak to musím uklidit, tak pán. No už se to zase dělá. Teď počkám tak 10 minut a můžu to vyndat a všechno rozmíchat, rozmixovat, přidat smetanu. A už jenom finální kroky a pak to bude hotový. Všechno musím zahustit a udělat bujon, protože nejspíš bude málo. Takže tak, easy. Podle receptu teď už jenom přidat smetanu, bujon a všechno to rozmixuju. Bujon mám hotovej. Jak pán, smetany jsou tady, takže už to tam naleju a bude to hotový. Zkusím to natočit. Tak jo. Au, naleju tam bujon. Hotovo. Teď už rovnou asi smetanu mi to píče. Tak já ji tam jdu přimíchat jednu teda. Jednu smetanu tam dám. Rovnou ji přimícháme. Tak to by mohlo být. Ty vole, voní to jak svíčková. No a já to jdu rozmixovat, kluci. Mám tady mixážník. Když začneš mixovat, zmete. Jak to funguje? Nevím, jestli v tom jsou nějaký kusy, já to nepoznám takhle. Jako voní to pěkně, ale nevím, jestli v tom ještě jsou nějaký kusy. To vypadá dobře, jak si.
Asi už tam nic není. First cooking mojí svíčkový, kámo. Ty pičo. Tak říkám ti. Ta je moc topu. To já ani nemusím zahustěvat, asi. Tak už jsme nám přidali maso. Teď to potřebuju asi tímhle jenom zamíchat. Ale mám schváleno. Pre dobrá jak svým. Maso je přidaný, bude v tom rovnou, připravený. A hotovo. Ty vole, ještě budu dělat knedlík. Knedlík mám tady ready, nějaký babiččin houskový knedlík. Takže ho dám do, no, nakrájím třeba 5, dám je do sáčku a dám to do mikrovlnky třeba na 10 sekund. On pak začne ten pytlík hořek, takže musím rychle. Čus pejc, jdu udělat. Čus pejc do mikrovlnky a dám to na, počkej, to takhle dám pod to a dám ho na, ne, dobrý, 5, dám ho na chvilku, jenom fakt pár sekund, protože se na nějak skurví. Vám, že nechytne, vole, to bylo na ovno. Dobrý, to stačí, tak jo. A první porce nanda a je fakt dobré jak svině, takže nebylo to tak těžký. Všichni zbylo, jeho teda docela málo, ale teď tohle, tuhle všechnu pohromu musím kámo uklidit, takže jdu dát Kátě. Jak ti chutí? Moc. Je to dobrý, jo? Mhm. Takže jsem splnil můj challenge. Mhm. Nice. Tak jo, já mám splněno. Já jsem splnil, já si taky za chvilku nandám, dám si. Teď to jdu teda uklidit a pak si taky dám. Ať se najím nějak pořádně. Ale za mě dobrý. Fakt mi chutná jako, jakej, ani spáleně nechutná. Je prostě sladký, není kyselej. Bumáček. Ta bumáčka. Ten... Ta svíčka, jo, vlastně ta svíčka, ten je sladká, není kyselá a je taká hodně kořeněná. Já jsem tam dal hodně toho, petržel, jsem tam dal docela dost. Tam měla být bůlka, já tam dal 2. Ale za mě spokojenost, takže tohle je všechno pro tohleto video. Splnil jsem challenge, dávejte mi dolů komentáře, třeba něco uvařím zas a už si tomu dám větší práci, abych to vypadalo dobře natočený. A tohle je teda všechno, takže čigo.